Vítejte u sledování Expresu Hradce Králové, který začíná právě teď. 15 milionů korun a 10 měsíců práce. Prostor před zimním stadionem, takzvaný dopravní úzel, začal s měsíčním předstihem sloužit cyklistům i pěším. Nové lavičky, květinový záhon, parkoviště pro 45 kol a dalších 25 stojanů na bicykli při cestě podél stadionu. Nový je i chodník. Po dešti se tady prakticky nedalo projít. Tyto problémy nyní zmizely, bylo krásným způsobem rekonstruováno parkoviště, byl zrekonstruován celý tento veřejný prostor a hlavně byla opravena komunikace k elektrárně, kde lidé budou moci nyní velmi pohodlně přejít. A to bylo hlavním cílem, bezpečné podmínky jak pro chodce, tak pro cyklisty. Vznikl i nový krásný prostor před zimním stadionem, kde třeba v případě mimořádných utkání nebo přenosů z mimořádných turnajů, kde očekáváme mimořádné výsledky našich hokejistů, se budou moci sejít fanoušci třeba před velkoplošnou obrazovkou a v důstojném prostředí, na vydlážděném prostředí, ne v kalužích, budou moci slavit, doufejme, naše vítězství. Parter města získal zcela novou dimenzi, zcela nové hodnoty, jak počtem řeknu stojanů na kola, tak řeknu propojením cyklostezky přes řeku přes Orlici a přes řeku Labe a byly tady instalovány čítače. Ty zaznamenají jak cyklisty, tak i pěší. Data z nich poslouží městu k plánování dalších tras. Víc než milion korun pošle Hradecká radnice na pomoc Jižní Moravě po zásahu ničivé bouře. Schválili to zastupitelé na svém pondělním jednání. Věnujeme 1,2 milionu korun jedné z postižených vesnic na Jižní Moravě a rozhodli jsme se, že tuto částku budeme věnovat naprosto cíleně vesnici Lužice. Bylo to na doporučení předsedy Svazu měst a obcí, pana Františka Lukla, který nám řekl, že tato vesnice je na tom opravdu špatně a tyto prostředky stejně tedy jako jiným, ale jim se budou hodit především. Ty vesnice měly neobyčejnou smůlu. Zasáhl je vítr, respektive tornádo v šířce 500 metrů. Člověk si tak jenom představí, kdyby se posunul o pár metrů dál, kolik majetku a domů a lidské práce mohlo být zachráněno. Je to absolutní tragédie, se kterou nikdo nepočítal a kterou u nás neznáme. A nezbývá než doufat, že na dlouhá a dlouhá léta byla naprosto ojedinělá. Na stavbu lávky přes Labe u Aldisu získalo město 100-milionovou dotaci. Projekt za dohromady víc než 133 milionů začne s měsíčním předstihem. Lávka propojí obě nábřeží i třídu Karla IV. S rozvíjející se lokalitou u Aldisu. Město si od toho slibuje ušetřené kroky. Na jedné straně Labe máme náplavku a další kulturní zařízení a na té druhé straně máme Aldis, ČSOB a já věřím, že tam vznikne krásné nové centrum našeho města. A samozřejmě centrum má význam tehdy, je-li komunikačně napojeno a ta lávka, i když její nepříznivci tvrdí, že kousek dál jsou mosty, po kterých je možné přejít a je zbytečné stavět takovouto lávku za takové peníze, ale já se domnívám, že komunikaci značně usnadní a všichni víme, že jsme všichni zlenivěli a udělat pár kroků navíc je pro každého z nás velmi obtížné. Se zahájením stavby se čekalo na dokončení budovy banky. Ta začne fungovat už v srpnu a tak nic nebrání dřívější stavbě lávky jak pro chodce, tak pro cyklisty. Panuje dohoda s dodavatelem se SNP Praha, že bychom začali 1. září stavět lávku přes Labe, protože jsme zároveň uzavřeli dohodu s ČSOB o předání pozemku. První chodci se po nové lávce dostanou na druhý břeh Labe na začátku roku 2023. V Hradci Králové nově funguje hotel, který je absolutně bez obsluhy. Rezervaci zvládnete po telefonu, pokoj i budovu si otevřete prostřednictvím PINu a úklid objednáte přes tlačítko.
V hotelu nepotkáte recepční, servírku ani pokojovou službu. Hosté si objednávají přímo konkrétní službu, která je pro ně pak připravena. U nás dostanete PIN, můžete přijet kdykoliv chcete, projdete vlastně přes bránu, zaparkujete, projdete přes dveře, projdete si do svého pokoje. Domnívám se, že to je prostě tyhle nové technologie, to je vlastně jako hudba budoucnosti. Já si myslím, že se s tím musíme všichni naučit nějak žít. Tak doufám, že se to podaří, že to svoji klientelu najde. Online obsluhování hotelů se po světě velmi rozšiřuje. Největší výhodou je to, že k rezervaci není potřeba recepční a přijet můžete klidně i v noci. Hradec Králové potřebuje nové hotely proto, abychom získali nové možnosti ubytování, aby tam sem jezdili turisti, aby bylo možné zde pořádat různá sympozia, konference a podobně. Domnívám se, že tento hotel právě takovým účelům může sloužit. Online hotel našel své místo na Hradeckých Pláckách a jeho zkušební provoz už běží. A náš Express je u konce. Mějte se krásně a za týden se těším na viděnou.